Když už se točí dokument, tak ty máš chodit se mnou, když se mnou chodila nějaká holka pěkná do hospody. No, danke. No. Takže jako na mě chcete, abych kvákal o Mnichově, to s tím nesouvisí. Nesouvisí s tím chlapečkem, který byl šťastný. Mě na tom zajímá, já jsem přemýšlel, když jsem přišel do těch Pavlic a proč mě to tak se dotklo, že to byl vlastně můj nápad udělat nějaký blbý rodinný film, ale myslel jsem, že to bude takový o těch vzpomínkách, o těch lidech, protože mě na tom bavilo to, že ty lidi jsou ve vzpomínkách úplně jiný, nebo si asi byli, čili ty lidi, to prostředí, který se proměňuje a i ten základní pocit štěstí, který já jsem tam jako prožíval, jako radosti ze života, protože všechno bylo odložené. A ono jako když tě vyženou z toho běžného života, což teda v protektorátu pro židovský dítě asi nebylo bůh ví co, tak seš vlastně v ráji. To byla pointa. Je ta hospoda. S náma sedl do hospody na chvilku. No, hospody teda Nemáte rád. No dobře, no, když jsem jeho na něco slyšel, že já jsem tady byl od června zhruba roku 44 do března roku 45. Rodiny Gabrielů. Vlastně v Pavlicích. Ale protože se mi do toho furt plete mýto, já jsem to myslel Ončovo mýto, ale to je věc, kterou tu nikdo neznal, nebo existovalo něco jako Ončovo mýto, ne. Tak já jsem to asi asi s Grešlovým mýtem. Tak tím nějakým směrem to asi bylo, ale když jsme tak koukali zleva zprava, nejvíc se tomu podobá, co tak si já pamatuju, Pavlický dvůr. A ten kontrast tohoto pocitu, jak ti dochází po 10, po 20, po 50 letech, že to je vlastně výraz jakoby bídy, že jsi byl krysa zahnaná do kouta a ne šťastný dítě, tak z tohohle toho jdou to tápání paměti, protože i ta paměť z toho žije, rozumíš, jakože z toho štěstí a neuvědomuje se ty atributy toho štěstí, které byly hořkost, ty Marie, protože můj táta si ji nechtěl vzít. Já jsem myslela, když ta máma moje zůstane, ta židovka někde v koncentráku, takže ona se bude starat o toho synka, že si ji veme. Pak si vzala jinýho vdovce s jiným chlapečkem. Rozumíš, a tohle jsou takový, že si idealizuješ ty lidi, a ono to bylo trochu jinak. Suchen Sie einen wichtigen Teil Ihrer Kindheit und Sie waren, als Sie 6 Jahre alt waren, im Jahr 44, 45, wurden Sie hier versteckt ich glaube, ich muss noch mal anfangen. Oh, das ist gar nicht so einfach. Pawlicki Pavlice Hof heißt es auf Deutsch. Pavlice Hof. Ich kann das hier aber auch gar nicht lesen. Aber das ist egal, das ist nicht so wichtig. Gabriel, also die Familie heißt Gabriel bei... Ja. Das waren, wie kann man das sagen, wer war das, also was haben die gearbeitet? Die waren Landarbeiter. Genau.
Landarbeiter. Máte mějte obavy, protože my jsme přišli jenom tak ze zvědavosti za váma. Já nic nevím. Když mě bylo 5, respektive 6 let, tak jsem necelý rok byl u vašich příbuzných, teda Marie, vaše švagrová, myslím. Marie, ta už nežije. Já vím. A Marie u nás byla jako hospodyně, pracovala v Praze. Vím, že tam byla. A já, když jsem měl začít nosit hvězdu v roce 1944, tak Marie, aby mě nehrozilo, že mě odvezou do koncentráku, nebo že bych měl v nějakém nebezpečí bych byl, tak Marie byla prostě No jo, dostala tak to ten spásný byla Marie, nápad no jo, tak s tím já nemám nic společného. a odvezla mě k jejím rodičům tady. Do těch Pavlic, do jo? těch Pavlic. A vy si na to pamatujete dobře? No málo. Mně nejde o to, co se stalo. Mně jde o to, že si spolu sedneme a řekneme si něco o té době, tak já jsem nikoho neznal z těch Gabrielů. No. Teda od války, víte? A tak se mi jako Že chce zdálo, plakat? ale je to mě taky. Bylo to smutný. Lítuju vás, co jste prožili. Ale houby, teď mně se u vás právě dařilo tak dobře v té době pitevní. A teď tam jsou takovýto dětský sny, je to prostě absolutně svobodný život, protože já jsem nesměl do školy, že jo, jako židovský dítě, takže ani nikoho nenapadlo mě takovým odtrapnosti, jako prostě naznačovat, že bych měl, takže já jsem si tam dělal, co chci. Číst a psát jsem uměl, protože to se do mě nahustili už předtím, že měli strach, že jako když nebudu chodit do školy, tak abych náhodou nebyl blbej, tak já jsem ve 4 letech nebo v 5 letech četl knihy, že jo. A ještě mi táta furt jako tvrdil, že jsem blbej, aby mě motivoval, abych se víc učil, tak mě furt zdůrazňoval, že jsem blbej. Takže to mě deformovalo pro můj další život. Na tohle ty deformace, ty se tady najednou všechny jsou pryč. Tady byli lidi, kteří to vůbec nezajímalo, jestli jsem chytrý nebo blbej. A žil jsem naprosto v bezpečí. Absolutně v bezpečí. Já jsem chtěl, aby mi někdo řekl, že ta moje maminka, že je pevná situace v mém životě. Mě se po té mamince stejskalo samozřejmě. Was ist? No, je to ono určitě po těch fotek, ale jestli je to tvoje ono, to nevíme. No? Je to asi ono, to nemůže být. To nevidíte. A kde to je? Akorát vím, musí to mít dveře zvenčí. Do toho panského domu. Tam bude asi brána, víš, krz. Ne, tam kromě brány, Jo. že se do toho vcházelo, to panstvo vcházelo zvenčí a ne přes dvůr. No člověče, to si myslím, že odpovídá tomu, co já si No jsou to ty komíny. vybavuju. Ty věžičky, ty komíny jsou vysoký, víš? Aspoň ten jeden, co zůstal. Ne, ale tou rozlohou to odpovídá. Jo. Ale vím, že se vcházelo, s tou hlavní bránou se šlo jakoby k No, nám. velký to je dost. To vypadalo, že to je větší než ve skutečnosti. Jo. To mají divný, že jo, tak pamatuju nějaký... Ale spíš si pamatuju všechno větší, protože jsou Větší, malinkatý, no, to třeba já velkýho nevím. kňoura. To máš pravdu, ale já si nemám o tom představu orientační, já mám nad nějaký detaily. Tady je trošku jiný. To je ono. To je ono. S tím zápražím a tak, jasně. Jo? No je.
Tam se podívej, stojí ten bílej kůň. Je tam kůň, No. Jo, tam. Tam je kůň. To je napínavý. Jo. Já jsem ten koncentrák neprožil a někdy jsem si to vyčítal, protože když jsem si pak jako přečet věci a představil jsem si, co prožila moje máma, moje teta, můj dědeček, moje babička, moje tatu a sestřenice, který tam zahynuli, tak jsem se styděl, že jsem od toho nějak utek a v roce 45 v létě jsem byl na takový ozdravovně, to bylo v Krkonoších a byl jsem tam jako s dětma poškozenýma válkou. Takovýho jsme měli velblouda, takovýho z překližky, co měl nohy jako cvočkama přidělaný a říkalo se mu, že je bůbébů. A vždycky ho dostal ten chlapeček, který nejvíc brečel. Takže ten bůbébů takhle chodil mezi těma brečícíma chlapečkama jako trochu utěšitel a trochu jako kluci nebrečej, teď to máš jako trochu na hambu. A toho jednoho stálého kandidáta na bůbébů se taky strašně pamatuju, protože to dítě bylo totálně zdevastované duševně, se bál všeho. A najednou si uvědomuješ, že jsi někde v nějaké situaci naprosto neprávem a stydíš se za to. To jako za to štěstí moravský jsem se měl právo stydět, no podeď, protože ten chlapeček si to teda užil pořádně. Ten beton to tu taky nemohlo být, jestli se tady vcházelo. Nějaká nakládací rampa, víš? No, ale protože pokud... ale původně tady byla kulatá brána, vidíš No a to? tak tu kulatou bránu si pamatuju. Tak to byla tahle. S takovýma 2 sloupkama ještě. To je pravděpodobný. No. Ježkovi oči, on tam jde kůň. Tak No, vychoď. Reakce prostě filmovat. Hlídací kůň. No, Ti vybavuje? ale no tak například kulatá brána, tak jsem protestoval, tak ona pod tím. Pod tím, no. No je to ta konfigurace Panský dům, Zápraží, tady ty deputátnice a já jsem bydlel na té levé straně, tady. Pozor na to. To je zjistě. Hajzle. Ten koberec, to je takový ten hnědý koberec na velkýma žlutýma čtvercema. Napravo v koutě jsou nůzgrávky, které se teda v zimě roztopějí. To je útulnost sama. To je bytost, rozumíš, jak to hřeje. A hned nalevo je knihovna. A nad tou knihovnou jsou věci, globus, dědečkovi truhličky, rozumíš, to jsou věci. No a to je někdy tam vedle, za těma dveřma. A mně to někdy přijde, když ty děti, my smradi bosí, který lítáme po dvoře, když nemůžeme ani tam, takže to je bušt. A jestliže si myslíš,
že ty dvě věci nejsou, že si je někdo vymýšlí, tak proč by to nemohlo být úplně naopak? Třeba jsou, třeba si někdo nevymýšlí, prostě tu jsou. Krb, muzgrávky, knihovna, koberec. Ale to je to vzpomínání, to je to tápání, že jo, takový, jakože nevíš, to tápání v té minulosti, nevíš, kam to povede. A vlastně ani nechceš, aby to někam vedlo. Jenom to chceš trochu zintenzivnit, jako když bys měl nějaký zamatlaný negativ a teď si řekl, jak do prdele, přece by se to dalo z toho vytáhnout, to, co tam na tom obrázku vlastně je. Jo? To je takový to, a vlastně kdyby se ti to podařilo a říkal si, aha, a to je všecko. Ne?